drsným názvem Roky se také prezentovala na soutěží v taneční skupině roku. Regionální kole získali 2. místo. Na mistrovství Čech obsadili 6. místo a ve finále tanečního turné získali 8. místo. Jejich trenérkou je Janička Vomáčková. Pojď. Tygři, slečny do věku 10 až 12 let a jejich roky. Holky, teď už nesoutěžíte, teď už se nemusíte rvát. Přátelé, my se pomaličku blížíme k závěru dnešní akademie. Když to věcí, tak na konci vždy vystupují děvčata z nejstaršího týmu, a to Klokani. Jo, pozor! Holky, to bylo nečekaný. Ale vy jste chtěli někomu pogratulovat, nechcete jí taky něco říct, slečně? Jestli má narozeniny. Ne, teď všichni mlčí, jo? Nikdo nic neříká. K čemu jste jí gratulovali, to musí říct? My bychom chtěli jenom za všechny říct, že Janička je úplně nejlepší trenérka, kterou jsme měli, a myslím si, že mluvím za všechny. No,
si to tam šmudlej pro sebe a my pak nic nevíme. Roky odchází, kočky díky a teď nás čekají